Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Albert Šturma. Pan Jan Albert Šturma je botanik. Jo, jsme dva. Jsem botanik. A já to říkám na začátku, aby to nevypadalo, že si nesete drogy s sebou. Se. To je dárek pro vás. Jo. To je dárek pro mě. Aha, to jste laskavý. Tohle vím, co je, a tohle je co? To se jmenuje Merlík smrdutej. Merlík smrdutej. A je to jedna z nejvzácnějších kytek Prahy. Můžete si čuchnout, no. To. No smrdí. Smrdí hodně, no. Jsem dokonce rád, že je to ta kytka, že to nejsme my třeba. No, smrdí hodně, ale to je vaše oblíbená kytka. Je to moje oblíbená kytka, no. A kde roste smrdík? Roste na místech u hospod. Skutečně roste tam, kde se smrdí? Tohle je z Karlova náměstí. Tohle je z Karláku? Jedna z mála lokalit v Praze, tyhle dvě kytky. No. A kde to tam roste na Karláku? Tam, když vlastně z IP Pavlova dolů na Karlák, tak po pravé straně zastávka tramvajová. Tam je zastávka? A tam je afrikánový záhon. A na konci toho afrikánového záhonu je šeřík takový starý, kam všichni prostě v noci chodí jako vták. No, takhle a díky tomu. Ale toho se nemusíte bát. To díky. Nesmrdí kvůli tomu. Ne, to jste hodnej, že jste mi to přinés a... To je paráda. To se nemusíte bavit, to smrdí samo o sobě takhle. Jo, jako... Já hned, jak teď jste to řekl, tak vidím tu refíž před sebou. Je to opláchnutý tady střičkou. Jo, je to opláchnutý, tak to je dobrý. Já myslím, že naopak, že v tom je moc, že on ji potřebuje. No. Kdybyste mu chtěli udělat radost, tak... Jo, tak já mu můžu pomoct tady na záchodě potom. A smrdík má rád jako moč a tak. Je to ten merlík, je to taková kytka, která prostě rostla dřív běžně poměrně v městech. A teďka, jak se všude dávají takový ty zámkový dlažby, asfalty a tohleto, tak to prakticky odešeň vymizelo. Hmm. A v podstatě je součást kulturního dědictví toho města, že tam něco takového prostě roste. Poslední zbytky smrdíku v Praze? Merlíku smrdutýho. Merlíku smrdutý. Merlík smrdutý. No tak smrdutík můžu říkat lidově. Jo, dá se tak říct. Ještě to má jiný lidový název, ale to... No, pojďte s ním, my, když tak to vypípáme. Říká se tomu příkuda. Jste mě zaskočil. A já jak blbec naivně, ale to... jsem čekal nějakou hrubůst. Stal jsem kopanec do držky a... No jo, jste přišel s kytkou a kam jsme se to dostali, že? Zase je to prostě taková jako neocelá... Je to neocelý všechno. Není to růže ani... Takhle ten název nezapomenu do smrti. To jako vůbec... Teda nevím, až to ukážu Ivance, to budu muset... to vysvětlit. Jak se tomu říká, to pak prozradím jenom synům. To se vás, koukal jsem, vy jste v klubu křovinářů. Mm-hmm. Mohl byste to vysvětlit trošku? Určitě, je to skupina lidí, kteří mají rádi křoví. Jo. A jako stačí vám křoví, anebo tam máte nějaký program křoví? No, máme program, my v tom křoví prostě rádi jako trpíme v tom křoví. Máme vlastně takový, jakoby, to se vyvinulo postupem času, takový, jakoby, takový jako paranáboženství, jo? Jo. A to křoví tam hraje důležitou docela roli, to kýko médium. A... Takhle, máte vytipovaný nějaký křoviska někde? Některý máme vytipovaný, některý prostě nacházíme ad hoc podle toho, kam zrovna vyrážíme. No a teď, když jako jste zrovna teda ten klub křovinářů, tak vy vletíte do toho křoví a tam pobydete nějak. Tam pobydem, tam se zpíváme, děláme oheň. Děláte oheň, jo. Čili je to rozlučka s tím křoviskem zároveň.
Ono právě výborně regeneruje to křoví a dobře, vlastně tu, vy ho zmladíte vlastně. To fyzickou destrukci jakoby má rádo to křoví. Když to, vlastně, to opravdu, když chcete udělat radost křoví, tak ho zmaste prostě křoví nějakou motorovou pilou, nebo vojáci, že to střílejí, že v těch vojenských újezdech, tak když to střílejí prostě raketama nebo tankama, tak to tomu křoví vlastně jako docela prospívá. Jo, no. On se jako zvetí zase znova. Jo, přesně, ono má rádo, tak víte, jako, když ho necháte přerůst naopak, tak ono zaroste lesem a zmizí. Když občas vyhoří nebo něco takového, tak to je prostě úplně ideální. No, no, no. To já vůbec nevěděl, tak to se postarám o pár křovisek. Proto právě my si myslím, že křoví je jakoby vegetace nebo typ krajiny jako budoucnosti, že to má větší budoucnost než nějaký jako smrkový les nebo takový ty obvyklý archetypy, ty český krajiny, my prostě propakujeme to křoví. To křoví. Váš obor jako to, co vy hlavně děláte, něco? To je něco jiného. Já tady ty laboratorní práce, tady ty laboratorní výzkumy nedělám, ne? Nebo ty mě jakoby nikdy nebavili. Ale to, ale to co já v terénu. A vlastně mě baví botanika suburbních měst, nebo takových těch prostě, kde no přichází město do na venkov. No. Když přichází město na venkov? No takový ten pás toho města, který vlastně není ani centrum, ani jakoby už ten venkov, tak, takový to jakoby mezi, taková ta šedá zóna. Aha. To mě jako zajímá, protože tam máte nejenom, no pardon. No a teď mě řekněte, co v Praze teda? No Praha je úžasná právě. Praha no je Praha úžasná, to víme, no ale co s tou zelení třeba? Právě, že Praha třeba, tady ty části Prahy jsou výrazně bohatší než vlastně ta krajina třeba vně, což si lidi často neuvědomují, že no vlastně to nejlepší je často třeba uvnitř Prahy. Od ty zastávky tramvajový, nebo že to nejsou ty... Jo, vy myslíte zase prasečinu tady? No, prasečinu taky, ale... Jako celkově, že to město má vlastně docela bohatou velkou diverzitu, že tím, jak už tady funguje stovky let v té krajině, tak jsou spousta jakoby kytek se na to zvykla. A ještě se sem dotáhla během posledních 300-400 let veškerý možný kytky prakticky ze všech kontinentů, krom Antarktidy. A ty tady jakoby nějak přežívají společně a je to strašně jako takový dynamický systém, něco jako internet takový, v podstatě by se dalo říct. A je to strašně zajímavé pozorovat. Že Praha má plno sadů, že docela je to dobrý, nebo má stromovku, ale ten. A mě právě havíčko zajímá to, když jako ten sad se vysází, nebo když nějaký takový ten trávníček, když postaví barák, rozvinu tam ten z toho Bauhausu, ten takový ten prostě prostový trávník a během 2-3 let najednou toho začínají pronikat prostě věci, které oni jako za kterýma se nepočítá. To je to, co zajímavé. A to je zajímavý, tak kolonizace toho území těma prostě agresivníma všelijakýma. Prosím vás, co je teda dneska taková agresivní rostlina? No těch je spousta, tak jako naše nejznámější agresivní kytka je bolševník. To je bolševník, to je hajzel. Určitě... To je hajzel, hele. Určitě jmenuje. A ten asi, ty asi hodně komunikuj. Bacha, že jo, ty asi komunik... si hodně. Ale to by mě bylo jedno, ale ať si to říkají, ten je hrozný. A proč, jak to, že tak odolnej bolševník? No, on se spíš dlouho nechával bejt. Jo? Což má tu historickou paralelu vlastně taky. Jo, on se na ně nesmělo vlastně, že jo. Prosím vás, a vy když jdete třeba na rande, nesete kytku? No, tak třeba jsem vzal, já už nemohu, ale vzal jsem třeba celík kanadský, což je takový... Celík kanadský? No, invazní severoamerický druh. Krásně žlutě, kvete ke konci léta. To jste natrhal venku někde? No, na nádraží. Dostal jste se někdy vůbec z města? Jo, jo, já jo, už jste byl mimo město. Mimo město docela do času. Jo, jo, jo. Jinak to vypadá, že vy žijete botanicky intenzivně. Já teďka žiju v Liberci a tam mě to neuspokuje, ta ne. Flora místní taková v podstatě jako monotónní. Jo. No. Takže já jsem Pražák, původem a jezdím do té Prahy. Si zařádit botanicky. Zařádit botanicky. Jako na Mejdan vlastně. Přesně tak. No. To je unikátní zjištění, že Praha je takový botanický mejdlo tady. No je to tady super. No. Já jsem tady třeba na jaře exkurzi botanickou po nádražích. A vlastně jsme obcházeli ty místa, které... No, mají... Vrátili jste se ve stejném počtu, jako jste tam. No, ale každopádně jde o místa, které jakoby zanikají, protože to město postupně zastavuje. Ano, ano. Těma trávníčka, o kterých se bavíme, a přitom ty nádraží jsou třeba 150 i víc let starý. A za těch 150 let se tam kumulují ty druhy, které tam dotáhly ty vagóny z Austrálie, s ovčí vlnou, z Blízkého východu. Ale počkejte, když budu chtít vidět tyhle, tak to tam musím přijít a koukat teda... Stačí se tam projít ideálně někdy
prostě uprostřed léta, no. Spíš druhý půlce léta, ne úplně na začátku, no. Spíš druhý půlce léta. A musím koukat, a oni jsou to malé rostlinky? Tak? Některý jsou malý, některý jsou hodně velký. Zase, jo. Takže ty křídlatky můžou být přes 2 metry vysoký, ty invazní, ten bolševník taky, ale to bolševník mě nezajímá. Ale některý z těch nádražník, které jsou taky poměrně jako velký, a za to některý zase jsou úplně prtěvý. No vidíte, to je zajímavý, tak to se nedělím, že provádíte lidi, to mě bavilo taky. Tak se přijďte podívat. A jak se to jmenuje? Různě, ale ty jarní přednášky jsou přednášky pro Českou botanickou společnost a ty exkurze, ale pak je ještě spoustu většinu dalších terénních. A já můžu být taky v České botanické společnosti? Určitě můžete. Jo, a co je potřeba splnit, abych se tam dostal? Stačí krát zaplatit nějaký poplatek členské a máte to. Jo. No a tak já bych mohl platit kaktusama nebo něco takového. To byste možná potkal spoustu lidí, kteří dělají to samý. Jo. Ne, ale čili můžu tam vstoupit jako... Určitě můžete. To je a otevřený... budu člen botanické společnosti. Jo. Ale můžete na tu exkuzi přijít, když nejste. Jo. To by má, mě by se líbilo přijít jako botanik. Určitě. A taky by se mě líbilo to o sobě říkat. No to... Ono, já bych si to dával za jméno. Jan Kraus, člen, jak se to jmenuje, Česká botanická? Český botanický společnost. No, Jan Kraus, člen České botanické společnosti, ČBS. To vypadá, že jsem taky v bance zároveň. ČBS. A je tam nějaká výhoda z toho členství? Dostáváte časopis odborný botanický a máte na ty všechny kurzy a ty jejich... A teď to vypadá, že mi dělám reklamu tady skoro. Ne, to nevypadá, my to vystříháme, ale... mě to zajímá, co tam je. Máte přístup k těm kurzům, exkurzím, dostáváte čas, a je to taky svýho druhu, jakoby trošku taková uzavřená společnost. Holky jsou tam nějaký? Jo, určitě. Kolik asi? Já myslím, že to je 50-50 docela. Jo? No. Tam se jako na gender nehraje. No. Proč? No, jakože... A když jedno... tak jdete všichni jako pohromadě. Přesně tak. Jo. A do křoviska. A tak do toho křoví už potom chodí taková jako ta jádrová skupinka. Jádrová, tam už je to ostřejší. Tam už je ostřejší. A ne každý to úplně dobře snáší. A jak to máte? Máte jako chlapskou křoviskovou skupinu a dámskou křoviskovou? Nebo to... Ne, my jsme to nikdy nerozlišovali. Jo. Jedno křoví pro všechny. Přesně tak. No to zní velmi sympaticky a to nemusím být ani v té botanické, kdybych chtěl do toho křoviskovýho spolku. Ne? Do toho křovinářského spolku určitě ne. Určitě. A tam je taky nějaký poplatek nebo něco? Ne, to ne, tam akorát prostě záleží na tom, jestli zkousnete ty akce. No. Já jsem starý křovinář. Já vyrůstal v křovisci. Tak já vás tam rád jako na to pozvu. No, já bych mohl napsat knihu Vzpomínek z křovisek. To zní výborně. Na Letný, no. To tam byly křoviska celý ty stráně. Já jsem tam chodil jako malej si hrát, já jsem byl na Letný právě. A... No to když vy jste byl malej, to už to bylo vymítěný. Ne, ještě nebylo. To přišlo z revolucí, všechno to křoví zmizelo. No a to jste nevěděl, co tam bylo předtím za komunistů, za džungli. Ale já vím, to byl Boubín. Si taky pamatuju, že jsem to chodil s babičkou, že jakoby často se stávalo, že tam někdo v tom křoví jakoby vždycky jako vykukoval. No. Nás tam bylo hodně tehdy. Jan Albert Šturma. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanoubu tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.